světa od dnešního videa. To video je na vrstě Coverboard, ale omlouvám se, že bude nějaký vezání, protože jsem na posteli, která vrže. No a to je moje rodinka, tak vám představím. To je mamka Emma, to je sestra Naomi a tohle je malinká sestra Jenny. No vím, že to je z Blackpink, ale to je jedno prostě, Jenny. A tohle je Lily. Jo, Lily. Tak a teďka jakoby začínáš v tomto. Jo, jsem to tady tam, no. Mami. Ano. Mami. Ano. Mami. Ano. Mami. Co je? Mohla bych... Tohle světlíko? Jo. No. Je a tenhle baťoh do školy se mi bude hodit. Tady je medvídek. Je a tenhle mobil, to je Nokia. Je. Víte, je nádherný. Sakryšně to nejde vzít. Už teda. Je. To je malinká vezmu píny. Já se omlouvám, to byla moje mamka. No, vidí. Takže to. No, ježiš, já ti to vezmu. Hele, tady nějaké oblečení. To je nějak pro neexistujícího tátu. Nemáme žádného tátu přece. Je to asi tepláky jsou moje, protože to vám žádný nebude. Tak já si to... Oh my god, ten... Ježiši, co si to bereš? No tak, sakryš. Dílka. Ježiši Maria, jsem tady taková hloupá. Vlastně dneska psali ty matematiky nejhorší. Prostě. To mi to nejede. Tak. To se mi bude hodit na tom. Hele, tady. Fuj, to je pro tebe. Ty máš nějakou čepku. Co to je za dárek? To je divný. Ale mohli bychom to vzít jako domů. Jo, tak to vezmeme. Tak. Ale fakt já se hrozně omlouvám, že to tak ten se mi bude hodit do pokoje. Hele, taky se granice budeme malá, jo? Takže. Jo, napad. Prostě. Baťůžek dám do baťohu. Ty máš ananas, já mu všichni líto a ty budeš mít malinká segra do pokojíčku, něco jiného. Ale my máme společný pokojíček. No jedno. To, co se nám bude hodit do kuchyně. Ok. Dneska dáme velký nákupy. Co v tomhle? Čokoládky. Nechcem. Já bych to klidně dal svým klukovi. Ty máš kluka? To je srandu. No mám. Co je na tom? No, že prostě jsi malá a nemáš kluka. Teda, a máš kluka. No, tak už mi máme 16. No jo, no, tak můžeš mít kluka. Jupi. Hele, to pyžamo. To mi sluší, tohle pyžamo, že jo. Hele, tak já se ho dám k tomuhle. Já to nechci. To mi je malý. Ježiši, i ručník. Ty jo. Jsem nevěděla, že se nosí v zásilkovně ty pyžama a ručníky. Jo. Tak. Tady mě. Já chci mít stromeček. Počkej, dost. Měla pobrat ségra. Tak, tenhle stromeček. Ti vezme mamka? Co? Mami. No, dobrý. Chvilka napětí.
to je kouzelnická ta. Jo, ta je nádherná, mám můžu si ji dát, to vyjasní. Bude se hrát na to, ježiši, to bude řevu. Fuj, to už jsem koupala, to už tady bylo minule. Takže je to tak hnusný, že se to nikdo nevybral. Já jsem tě do toho ale nutila. Je to jenom na focení s mým manželem. Jo, to ti ještě dovolím, tak jo, to mi sluší. No, masku bych si jako mohla vzít. Tak jo. Ježiši. Domácí prasátko se vždycky hodí. Hele. Zase pyžama. Pojď sem prasátko, neboj. Tě tam zavřu. Neboj, fakt to tam nebude stísněný. Stojí je zase. Kravinu. No to už jsme zase asi na zpátku, jo. Takže nakoupil jsem toho hodně. A my už asi jdem domů, tak papa. Jdem k nám domů. Takže už jsem doma. Akorát já ještě musím to. Tak, knock. Knock. Who is that? Knock. Ježiši. No tak já už jsem domě. No jakože už tam byl první. Hej, Segra. No co? Hele, počkej, byly tam dopisy, vezmi to. Tak. Mami, asi musíš zaplatit zase nájem. Já snad, ale já nemám peníze. No, dej se to sem, přečti si to. A my jdem zatím nahoru. Já jdu k sobě. No tak. Počkej, tak já. Ale dejte to prostě. Kde je to? No. Dejte to tam. Já si to vezmu. Segra, to mi dej. Je, můj ten. Tak jdem. No, jakože odjeli. Takže máme si to čítat teďka. Ježiši. Nemám fakt peníze. Vážení Emma Dianová se bude jmenovat. Vážení Emo Dianová, jsi přihlášena do střední školy pro dospělé. Cestovní ruch mi napsal. Dobrý, hustý. Tak to si nechám sem. A tohle se asi ta platba. To se asi ta platba domů. Musíte zaplatit 5 000 za elektřinu. 5 000, no to je výborný. No tak jdu jim něco uvařit. Ježiši, jsem to ještě měla stoplý. No, jedno. No, hustý. Tak. Tady tohle stojí, to je sunárek. Pro malinkou. No tak tohle přebarovací chtěla mama dát sem. Taky. Malinká, počkej. Já mám tu Petru poslal, dneska budu spát, kde? Tady můj ananas dám sem, nebo kam dám ananas? Sem dám ananas. Můj stromeček dám kam? A je ti. Já měla dobrý pendreky teď. No jedno. Tak, to dáme sem. Jo, to je hezký. Je. Tak, nemám to že to mám málo vybavený, ale já jsem to teďka stavila, takže to. A ty máš tu sněhu. Let it go. I want it to be better. Where we go. No, stačí. Tak já si tady budu hrát a vy jděte zatím nahoru. No ještě ne, já tady bydlím. Jakoby nebydlím, ale počkej, to je moje pyžamko. A to tam dáme do koupelny. Která je, počkej, kde je koupelna? Počkej, já jsem zapomněla koupelnu, ne? Ne, ta koupelna je dole vlastně.
No tak já si to vezmu sem, tady máš plišáčka ještě. Je, plišáček. No, tak. Já jdu nahoru. Ale to tady má mě. To fakt tam nemůžeš dojet ty. Ne, nemůžu. Prostě musím. Čau. Tak. Jo. To je klídeček. Z těch sek. Rachie. Ještě musím dát vlastně to. Prase do toho, tak. Jdem. Tak. Postýlka pro prasátku bude jaká? Ne, chladím mu podložku, je. Ne. Já už mám takovou narku. No. Tak se to asi říká. Tohle, ne, to ne. Jo, tohle je právě. A dáme to sem. Tak. Už to máme. Prasátko. Já už spí. Tak to má ségra tady, ježiši, už. Já na to šlápnu. To si dáme sem, tohle. Zase máma. Tak. Počkej, ona si tam dala tu noky. Sakra. No jedno. Tak, taška. Ale v tom mám věci do školy. Že nesnáším školu. Tak a pyžama. Tak. Sem dáme masku. A tašku. Jdeme sem a tam dáme rovnou i tašku tu do školy. Tak. Já se jdu dělat úkoly. Tak. A přesuneme se, že Kryška se hrá. Poslal noky se hře. No, někdo něco poslal. Co zase? Hele, Nokia. Já jsem si ji u ní nechala, už jsem jí to chtěla říct, no. Teďka toho se pošlu mámě. Hele, tady se nechala obraz, takže neřekl to. Ježiš, já se hrozně omluvám, ale já jsem to stopla, ale pak jsem to nedala. No prostě poslala, ona tam, že posílala Nokia, tak pak Sakřeš poslala Segre ten obraz. A pak se to tam malinko změnilo, no. Hele, slunice. Tak, slunice dáme sem. Prostě Segřeš mám na zemi počítač, no. Jedno, hele, měli mi poslat ten dáreček ještě. Nebo ten dárek, jako by to, no. Tak já za ním zajedu zase. Segro, Sakřeš, proč to nedovedla mě? Já jsem nechtěla. Ježišu, to je tak jednoduchý. To není tak jednoduchý tě poslat mě dolů to. Prostě zmáčkneš, dáš to, pojede. Ano jo, ale když tě pošlu to cedulkou, že chce pití, tak to také funguje, ne? Ježišmarja. Tam facku. Tak, to dáme kam? Jo, to dáme sem takhle. Toto. Jsem ráda, že to se zahrada, Anka. Zaskáču. Šurno sedí do plotě. To je super. Je, jsem bála za ní. No, jedno. Tak. Zase. Jdu na noťas. Zakryš noťasy. Tak. A jdu na noťas. Tak tady napíšem na ten papírek. Hlídej ségru. Tak. Právě to došlo. Hele, něco do... Pohlídej ségru. Segřičko? Ano. Máš jít nahoru, jo? No, já se bojím, no, ne, prostě ne. Mazej. Co tady děláš zase? No, máš mě pohlídat? No tak mazej. A já jdu dělat úkoly. Takže tohle bylo konec dnešního videa. Já vytvořím
odběry, lajky, no. A zase příště. Ahoj.